Dámy a pánové, já nevím proč, ale znova se dívám na BiteFight. Už je to zatraceně dlouho, co jsem tu byl a možná to tak i zůstane. No nebo taky ne, protože se jdem podívat, jak vypadá BiteFight v roce 2023. Ahoj, ahoj. No a v BiteFightu je to zajímavé, protože začínáte tím, že si vybíráte rasu, jestli jste upír nebo vlkodlak. Já si popravdě nejsem jistý, co jsem z toho si vybíral častěji, ale měl jsem několik účtů a zkoušel jsem to tak různě. Však to znáte vždycky, to všichni dělali. V dalších záležitostech, které si tady ukážeme, vyzkoušíme, tak to bylo úplně stejně vždycky. Založil jsem si prostě 20 e-mailů jenom proto, abych vyzkoušel všechny možné kombinace. Pak jsem ty hesla na ty e-maily úspěšně zapomněl. Takže jsem potom třeba si vzpomněl jenom na heslo na ten účet a ten třeba už taky nefungoval, protože po delší neaktivitě he zrušili. No ale teď to nebylo kecávat a vyberu si vlkodlaka. That's me, that's my vlkodlak. A máme hned tady na začátku Valon, který má síla 2 plus 2 a požadavek úrovně 1, takže určitě si to vezmu. Jaký novinky, eventy plus nový server, výborně. To jsou moje schopnosti, které můžu vylepšovat. Máme tady mince, funguje to vlastně podobně jako Gladiátus, máme tady statistiky, vlohy, aspekty, k tomu se nevím, jestli dostaneme, ale máme aktuálně použitý jeden bod, aspekty zatím vůbec jsme jako neřešili a bonusový ty taky samozřejmě neřešíme. Jméno hráče Kubasak, jsem vlkodlak, můžu teoreticky se proměnit v upíra, ale tím bych opustil klan, ve kterém žádným nejsem. Zprávy žádné nemáme, toto je naše skrýž, kterou můžeme postupně vylepšovat, určitě si hned na začátku postavíme sídlo, ono to má nějaké bonusy, já si teď nejsem jistý jaké, tady se to možná dozvíme, sídlo získáš 2 místa v inventáři, napadení, cesty, cíle, jasný. No, každopádně stojí za to vylepšovat a samozřejmě vylepšovat sebe, protože na začátku jsme fakt jako slabý vlkodlak, jakože extrémně slabý. A toto všechno stojí 1, teď už to stojí 5, je to hodně jako Gladiatus vlastně v určitých aspektech, akorát, že tady je třeba to vylepšování sídla a zároveň tady jsou ještě klany. Máme tu město, kde je Voodoo Shop, kde si můžeme koupit nějaký ty bonusové věci teda, pak je tu knihovna, kde vlastně se můžeme přejmenovat nebo tak, je to prostě taková věc, když si třeba nejste spokojení s tím, jak jste začali, začneme příběh, tuším, a budeme pokračovat v chůzi, budeme špehovat, výborně, hezká nadážena se tě ptá, jestli bys jí dělal společnost, tak ji eskortujem, OK. Mladá žena s velkým batohem ti nabízí své služby, tak ji svedem na falešnou cestu, zřídáme si korupce, OK, půjdeme do lesa, proč ne, budeme špehovat, výborně, OK, zřícenina taky prozkoumáme, to jsou dobré věci, osamělý pocestný byl napaden, tak já do plného útoku, výborně, hledáme lepší cestu a pokračujeme v chůzi, budeme tady třeba pátrat, vůbec nevím, co vlastně dělám, nevím, co znamená vlkodlačí zavití. OK, sežerem obchodníka, dostanem 4 zlatý, vůbec asi nevím, co dělám, ale OK, skryjem se, výborně, všimneš si několik kovových jisker, zapálíme to třeba, využijeme šance, což se vždycky hodí, skryjeme, pokračujeme v chůzi, zůstaneme, všechno rozdrtíme, tak výborně. Můžeme tady zavraždit příšeru, za to máme korupci, výborně, prozkoumáme to vědomosti, pokračujeme v chůzi, budeme stateční, terorizujeme trpaslíky, no to je paráda, ty vole, tohle je skvělý. Skryjeme se znova, budeme pokračovat v chůzi, zapálíme to, budeme pátrat a zavraždíme. Jako za to získáváme zkušenosti a tak, což se rozhodně hodí. Máme 4 zprávy. Tvá úroveň se zvýšila, my už jsme na 3. úrovni, tak rychle to jde. Tak dům bolesti, tady si můžeme, jo, ok. Kniha stínu, pokud se zapíšeš do knihy stínu, můžeš bojovat s každým, kde je tam také zapsán. Ok, takže to je v podstatě arena. Fajn, já se chci registrovat, ale asi nemůžu, co? Nemluv o knize stínu, nemluv o knize stínu, to je jak ten... Jak se to jmenuje? Fight Club. Každý, kdo se zaregistruje, může utečit na další. Zaregistrované se může registrovat od úrovně 15 až. OK. Dobře. Na konci měsíce musíš dům opustit, ale každý další měsíc se můžeš vrátit, pokud za měsíc získáš nejvíce, obdržíš odměnu. Jasný. V kostelu se můžeme vyléčit. OK, takže pro nás nejdůležitější teďka obchodník, který nám dá zbraň. Si můžeme vzít tady... šikovnost nebo síla, úroveň 2, ale já vezmu tu lepší, protože to je prostě úroveň 2. Jo, tvoje úroveň se zvýšila, jasný, bitva během dobrodružství, podrobnosti, jo, totálně jsme ho zmlátili, i když jsme měli horší statistiky. Teďka mám dost peněz, takže si můžeme to, aktivujeme si předmět, takže teďka bychom měli mít větší damage, bohužel ne emotional. Ale zlepšíme si teda naše statistiky, protože to se prostě hodí, to je prostě fajn. Mít větší poškození, větší šanci třeba se na to vyhnout nebo tak, to je super. Kouzlo osobnosti nebo charisma, to se hodí taky. Máme 2 předměty, ten prsten a to, můžeme maximálně 5. A když něco splníme, tak jich můžeme mít víc. Když teďka půjdeme do hospody, tak můžeme dát úkol zvítězit boji 1 na 1. OK. Můžeme pokračovat teda v tom příběhu. Takže pocestný, tak plný útok, výborně, vyloupit město, třeba zapálit, proskoumat, vědomosti se hodí, to je prostě... skvělá věc, ty už máme 700, jo? Nemáme teda všechno zdraví, ale máme 700 zlata. Temná věc se blíží, tak ji budeme terorizovat. Prozkoumáme to tady, máme nějaké vědomosti, si vyčerpám, musíš, dobře, dokončit příběh. OK, přijímáme za další úkol, loupit budeme, OK. Byl jsi úspěšný, zapálit vše, to se hodí, vstoupit do lesa, vyloupit město, proč ne? Zůstaneme zde a budeme prozkoumávat, všechno rozdrtíme, protože se nám to hodí. Hledat štěstí v neštěstí, získáváme 2 zkušenosti, pořád jsme 3. úroveň, OK. Prozkoumáme to tady, protože vědomosti se vždycky hodí, vlkodlačí zavití máme 30 goldů, paráda. Tady máme zase bitva během dobrodružství 676 zlata, no tak to se pak nedivím, že ho máme tolik. Tady to bylo jenom 5. Takže si rozhodně zvedneme naše schopnosti, když to máme tolik. Síla osobnosti se hodí, nebo co to mám, kouzlo osobnosti, teda ne síla. OK, máme ještě dost peněz, zvedneme si sílu, protože s tou máme teda větší poškození, jestli to správně chápu. A teďka máme všechno navíc na sílu. Ale i to kouzlo osobnosti je samozřejmě fajn. Můžeme si ve skrýši postavit něco na další úroveň, OK. Máme ještě nějaký peníze, takže i zeď a sídlo si vylepšíme, OK, to vypadá dobře, to vypadá moc dobře. Tady jsem všechno si přečet snad, označit jako všechny zprávy označit jako přečtené, start. OK, já jsem nevěděl, která je nepřečtená, popravdě řečeno. Můžeme i na lov. OK, zůstaneme zde, zapálíme to všechno, jo, to je pokračování, OK. Prozkoumáme to tady, půjdeme na plný útok, výborně, budeme špehovat. Hledat lepší cestu. Skryjeme se, protože to je náš původ, kráče horskou cestou, svedeme na falešnou stopu, nebo cestu, najdeme si lepší cestu, někoho eskortujeme. OK, máme ještě 17 míst, takže všechno rozdrtíme, nebo 17 míst, 17 věcí, které můžeme udělat. Budeme loupit, protože jsme prostě příšer. Krok do hlubin, to zní skvěle. Budeme špehovat. Skvěle, najdeme si lepší cestu. Budeme pátrat. Povědomost. Tak budeme stateční, protože to jsme, najdeme si lepší cestu. Můžeme pokračovat, můžeme terorizovat a vůbec ale nevím vlastně, jako vidím, co mi to tam píše, co tam mi to hází. Jenže vlastně nevím, co to s náma dělá, jako jak to ovlivňuje nás. Jak máme 4. úroveň, dáme si plný útok, výborně. Budeme sledovat, já už nemám moc životu. A jsme na konci, jsme vyčerpaní. Nemáme zrovna moc životu. Ale máme 2000 peněz, to je fajn. Půjdeme k obchodníkovi, koupíme si helmici za 300, brnění za 300, rukavice za 300 a zbraň prodáme tady tuto, ano, a za 1900 si můžeme tady koupit kalimu, ok. To zní dobře, i to Allegro, síla a šikovnost, já si vezmu Allegro zatím. Přehled, takže aktivujeme tento předmět, je máme víc prostoru, ok. Máme helmici, máme brnění, máme rukavice, ještě můžeme k obchodníkovi si koupit boty za 500, ok. A štít si nemůžeme koupit, protože ten je od úrovně 5. Ještě si můžeme koupit jináčí prsten, ale ten nám dává stejně sílu jako teďka, takže to nemá vůbec smysl. Ale boty mají smysl. Statistiky zatím nic, modifikace boje, ok. Ok, vlohy. A, to budou ty aspekty, jasný. Korupce, člověk, vědomosti, řád, původ, příšera, zničení, chaos. Ok, chápu. A moje postava, můžu si upravit obrázek na některého z nich, aha, nemůžu. Je jasný. Takže bitva během dobrodružství jsem získal zkušenosti, moje úroveň se tím zvýšila a máme další bitvu. Za 1200, ok. Půjdeme pokračovat v lovu. Můžeme lovit lidi, lovit upíry, ok. Zkusíme někoho, úroveň 6, ale má vypadá to, že má slabý, výborně, podrobnosti z boje, detailní kola. Princeska Lucia dostala ode mě solidně nařezáno, ale já potřebuji se uzdravit, takže potřebuji do města, tady do kostela a můžeme se vyléčit. Výborně. Tak, můžeme zkusit dalšího upíra, tenhle vypadá taky slabě, takže na něj zaútočíme. Tohle se mi líbí, jakože, tenhle ten má všechno jenom 5, ale úroveň 8 je mistr klanu New Eclipse. A ode mě dostal pěkně nařezáno, 7900 ku 2600. Ok, zkusíme dalšího, to taky vypadá dobře, úroveň 2, já jsem si z něj vzal ucho. Fajn, to je taková věc, kterou prostě chcete, jen tak si jako někomu ukrást ucho. No, vezmu si to jako totem. Totem. Můžeme lovit lidi. Šance na úspěch, tady je 88%, takže do toho půjdeme. Získáváme maso, sadomaso. Máme tolik toho. Tady prostě se nafarmuju as fuck. To je neskutečný. Máme 5. úroveň. Takže si můžu ve městě koupit u obchodníka štít. Můžu si koupit základní štít Nifel, který se nám může hodit taky, protože nám zvýší obranu. Výborně. Takže teďka svoje statistiky můžu ještě víc vylepšit. A vzhledem k tomu, že máme 27 000, tak tam můžu investovat jako fakt pořádně. Jako zatím se mi z těch všech věcí, k kterým jsem se teďka po letech vrátil. Zatím se mi BiteFight jeví jako nejlepší, musím říct. Tak, všechno zvedneme aspoň na 3. úroveň. Tehdy mi to trvalo strašně dlouho, na to se dostat takhle na tu skrýž. A teď mi to přišlo strašně snadný. Ok, jsme na úrovni 5 a máme 10 000, takže si jdem zlepšit naše schopnosti, protože to potřebujeme nutně. Síla, obrana je naše dominantní teďka, takže zvedneme sílu hodně. Zvedneme sílu třeba na 30, to bychom mohli stihnout, OK. To je pohoda. 15, aspoň na výdrž. Výdrž se jako hodí taky, že to vydržíme potom víc. Asi zvednu i šikovnost, protože na tu máme hodně bonusových těch. A i tu obranu, protože ta stojí málo. Jako když budu drancovat ty vesnice, tak sice rychle získám zkušenosti, ale zase získám hodně 90%, zkusíme 58%, OK, výborně, OK. 88 masa, někdo mě omráčil, OK. S domobranou jsem tady bojoval a totálně jsem ji seřezal, to je nice. Ale tyjo, já mám pocit, že jsem za tu farmu dostával víc. Jakože goldu jsem nedostal třeba tolik, ale měl jsem pocit, že z toho mám víc. OK, přehled, mám pořád 5. úroveň. Skrýž si můžeme zase vylepšit za 1000 sídlo. Tak, takhle vypadá hezky. To se mi líbí. Tyjo, to je hodně pěkný paráček. Takový paráček bych chtěl třeba i v realitě. Můžeme do hospody, máme nějaký úkol. Zvítězit boji 1 na 1, tak start. Klidně zaútočit. Start, zaútočit. On vyhrál, protože mě zabil. OK. Tak nevadí. Zkusíme to znova. Zaútočit. Nice. Start. Zaútočit. Start. Jasný. A tady snad porazím úplně každýho, koho potkám. OK. Kel jsem z něj dostal. OK. No radši půjdu do města a radši se vylečím zase. Mně vlastně fuk, kolik za to dám, ale jde mi o to, že je musím prostě porážet, abych měl splněný ten úkol. OK, zatím jsem vyhrál snad každý ten boj. Tohle to bude těžký. A prohrál jsem. Záludněj si no jediná prohra, ale mám 10 000, to není zlý. A nezabili mě, což je fajn. Start, zaútočit, Čína mě porazila, OK, to jsem nečekal. Teď jsem vyhrál. Zároveň si napadl Danilo, OK. Ve městě hospoda teďka úkol jsem už splnil, nebo mi chybí ještě 8, OK. Tak ještě 8krát zaútočím, musím zaútočit a vyhrát, OK, prohrál jsem. Nice. Mana, OK. Mám aktivní efekt, OK. Další totem. Můžu si aktivovat 2 totemy. Aha, takže buď ta obrana a šikovnost, nebo šikovnost, tak jo, tak takhle radši. Statistiky. 13 vítězství, OK. Vedneme si výdrž. Přeta se nám hodí síla. Obrana. Všechno budeme mít aspoň na 20. Tak. Nevím vůbec, vlastně nevím, co dělám. Prostě klikám, bojuju a plním úkoly a snažím se vylepšovat. A to je víceméně všechno, co dělám. Výborně, výborně. A já zase nemám životy, takže se nemůžem už vyléčit. OK. Takže to je všechno. Já vlastně teď víc nemůžu dělat. Teďka musím doufat, že nám nikdo nezautočí a nezabije mě. OK. Detailní popis, podrobnosti. Teď tady budou vyskakovat všechny ty, na koho jsem zaútočil, nebo jako co? To jsem nečetl. 2 úroveň se zvýšila. OK, mám 6. úroveň. Moje skrýž vypadá dobře a docela mi pomáhá. Moje aspekty jsou, teďka momentálně nejvíc mám v chaosu, ve vědomostech, v původu, v příšeře. Zbytek je nějak v pohodě. Ještě můžeme zkusit založit klán, a bude to, značka klánu bude AY, a bude to zase ahoj YouTube, jak v divokých kmenech. Jméno klanu je neplatné, OK. Tak to bude takhle. Jsem mistr. OK, jsem mistr klanu, jenom protože jsem si založil klan. Okay, jen tak prostě for fun jsem si založil, ahoj YouTube. Můžeme si tady změnit barvu a myslím, že se dalo změnit i logo, ale to si nejsem jistý. Můžu tady darovat 1006, proč ne? Všechno tady darujem, další úroveň, už máme nějaký sídlo klanový a už můžeme mít 9 členů. Jaj, nice. Zajímá by mě ještě jedna věc a jak high score, ano, jaký hráč je první. Xena je první na úrovni 1337. OK, je to evidentně upírka. 1100, všechno má vyrovnaný, ty vole. Hezký, hezký. Má velký náskok na XPT, který má horší kouzlo osobnosti hodně. Taky je to upír. A můžu se podívat jenom na vlkodlaky, kdo má high score. To je Musanko, který má úroveň 999. Takže upíři tady vedou. Upíři tady vedou seriózně hodně. Vidíte, že se nám tady životy doplňují, naše zdraví. Máme 139 bojovou úroveň, nebo co to je. Teoreticky můžu zkusit ještě vyzvat nějakého upíra bojová hodnota. Aha, takže hledat znovu. Mně tam chází toho samého furt. Oni mají vyšší 165, ale mám asi lepší statistiky. A mě porazil, protože mě zabil. Jasný, jasný. Nevadí, stane se. Stane se, to se stává i v lepších rodinách, jak se říká. Seznam přátel, žádný poznámky, žádné. Klán už máme takhle. Poznámky žádné, asi si tady dělat nebudu. Zkusíme, no, ještě se podívám na high score. Takže toto jsou dva upíři a potom je Musanko, potom jsou 3 vlkodlaci a pak zase. Když se podívám na moji pozici, tak já jsem někde tady se 4. úrovní. Což není nic moc. A kde je tady kolem mě? 40. úroveň, top. Proč? Nemá žádnou krev? Aha. Chápu, ale vůbec nevím. A kreatur... jejich klen 15. Na to, že má 40. úroveň, tak má fakt nejméně ty krve. To je zajímavý. A je to ten klan, který má tu nejlepší hráčku. To je zajímavý. No nic, dámy a pánové, takhle asi momentálně vypadá BiteFight. Já doufám, že se vám video líbilo a budu se na vás těšit zase někdy příště. Zatím se mějte a ahoj.